Zuzanko, zvoní ti tu ta černá krabička. Haló? Nejsou u nás doma kluci? Ne. Berte, ty si vyzvednul kluky. Ne, já vyzvednul jenom holky. Prosím tě, zavolí kačeň, jestli náhodou nejsou u ní. Au, u mě? Já jsem v práci. My něco slavíme? Mám narozeniny. Ty vole. Já jsem netušila, že věš také věci. Já taky ne. Ty jsi nechala udělat před posledním zápasem sezóny nový kozy? Už nejseš můj muž. Jenom musím poslouchat. Ale jsem tvůj trenér. Já na tebe čekám. Utočíš ty nebo já? Myslím, že já. Holky, převlíknout a skládat dřevo. My nejsme žádný vaši otroci. Zavolám linku bezpečí. Nech to! Co děláte? To... Musíme kačeně najít chlapa. Já vím. Jsme ty? Teď pořádně zatlačíme. Přineste mu dezinfekci. Chceš vodku nebo rum? Vodku a rum.